Dobrý den, dámy a pánové, já jsem Alex Bruna a vítám vás u prvního dílu pořadu AI Catch, váš průvodce světem umělé inteligence. Společně budeme rozkrývat, jak umělá inteligence mění svět podnikání. Mými dnešními hosty jsou Lukáš Benzel a Jakub Kubů z České asociace umělé inteligence. Vítejte, pánové. Děkujeme moc za pozvání. Čau. Čau. Tak na začátek, pánové, tady pro vás mám takovej kvíz, mám takový překvápko. Nechal jsem si vygenerovat od kolegů obrázky z Midjourney verze 6 a jeden z těch obrázků je vytvořený umělou inteligencí a ostatní jsou reální fotky. Chtěl bych vědět, jestli poznáte, který z nich je vytvořený umělou inteligencí. Ta otázka je i pro diváky pořadu a můžou tipovat v komentářích. Tak odpověď dáme na konec tohle podcastu, tak jestli si tipnete, jestli je to Ačko, Bčko, anebo Cčko. Já už jsem se naučil, že čím reálněji to vypadá, tím je větší pravděpodobnost, že to vytvořila umělá inteligence. A když mi ukážeš to ještě jednou... Jedna je vytvořena umělou? Jenom jedna, aby to nebylo 50-50. Dobře, tak já tipuju, že by to mohlo být to Ačko. A co ty, Kubo, jak ty to vidíš? Hele, standardní poučka, kterou mám v hlavě, takže to je chyták a všechno je vytvořený umělou inteligencí. Ale jestli si teda mám vybrat jeden, tak já si myslím, že to je to Cčko. Cčko. Dobře, tak díky za vaše odpovědi, řekneme si na konci. A já teda představím Českou asociaci umělé inteligence. Je to inovativní platforma založená mými dnešními hosty, Lukášem a Jakubem. Na vašem webu píšete, asociace má za cíl propojit umělou inteligenci s lidským rozumem. To musím říct, že se mi velmi líbí. A od svého vzniku v roce 2023 se Čauví, jak familiárně často říkáte, zaměřuje na vzdělávání, networking, šíření informací a hledání příležitostí pro využití umělé inteligence pro naši lepší budoucnost. Chcete to nějak doplnit, kluci? Já si myslím, že jsi to řekl moc dobře a moc hezky. Asi bych to nedoplňoval. Super, tak mám tady na vás nějaké otázky. V první řadě začnu teda u tebe, Lukáši. Mě zajímá, jaká byla vaše osobní cesta, teda tvoje konkrétně, k umělé inteligenci, jak ses k tomu dostal? Já ten wow okamžik mám celkem jasně v hlavě, kdy se to stalo u mě, ale kdy byl ten tvůj wow okamžik, kdy si řekl, hele jo, tohle chci řešit? Já se kolem umělé inteligence motám už řadu let, a to především kvůli tomu, že jsem pracoval v různých startupech, kde se používal machine learning na celou řadu úkolů, ale nebyl to ten wow okamžik, byla to taková ta naše bublina a asi jsem i čekal na ten velký moment, kdy se umělá inteligence stane tím tématem, které bude hýbat celou společností. A to se stalo reálně až s příchodem ChatGPT, někdy v listopadu 2022, jestli se nepletu. Takže i to pro mě ten byl vlastně moment. A já jsem se na něj moc těšil. A doufal jsem, že přijde, jenom jsem netušil, že tak rychle. Takže jsi to predikoval, už jsi to tušil. Já musím říct, že já jsem to tam dlouho neviděl. To je vidět, že se s tom pohyboval. A co u tebe, Kubo? Kdy byl ten wow okamžik, kdy jsi řekl, že u tohle musíš být? Hele, já se taky pohyboval léta v oblasti IoT a strojového učení. A přišlo mi to všechno takový jako normální. A ten wow moment pro mě asi přišel v době, když jsem se někdy v srpnu 2022 rozhodl, že se pustím do kurzu jak blogovat, abych vydělával na blogu. A pak jsem si řekl, jako jsem celkem jako línej člověk, nejsem content manažer a neumím moc psát, tak jak to jako budu dělat. A objevil jsem tool Jasper AI a z toho jsem byl úplně jako odvařený. Jo. Já jsem tomu zadal nějaký zadání, ještě se tomu neříkalo prompt. A ono to dokázalo napsat odstavec, který se mi jako líbil. Asi jako, myslím si, že nějakému content manažerovi by se to asi úplně jako nelíbilo, ale já byl z toho úplně odvařený a to byl ten wow po mně a pak vlastně v listopadu přišlo ChatGPT a té doby se vezeme. Co vás vedlo k založení Čauví, jak říkáte, České asociace umělé inteligence? A kdy jste si řekli, teď je ten čas a tohle bychom měli udělat? U mě to bylo shodou náhod
Vlastně v čase se to sešlo tak, že shodou náhod jsem prodával startup, kde jsme využívali nějaké AI technologie, byli jsme v kontaktu s celou řadou biznisů a byla to ta doba, kdy vybouchlo ChatGPT a psalo se o tom každý den v médiích. A já jsem si udělal takovou rešerši trhu a říkal jsem si, to teď bude zajímat celou řadu firem, stejně tak jako předtím to moje AI řešení zajímalo firmy, ale ne v takovém objemu. A ty firmy budou potřebovat pomoc a budou potřebovat propojit s někým, kdo jim dokáže poradit, kdo pro ně bude mít hotová řešení. A žádný takovýhle subjekt, který by se čistě soustředil na propojování firem v rámci nějaké platformy, která bude žít, tak neexistoval. Takže to je nějaký fundament, na kterém asociace vznikla. Do toho jsme nabalili služby, které nám dávaly smysl pro členy, ať už je to právní pomoc nebo nějaké networkingové akce. A to je vlastně ten začátek celé asociace. Musím vás teda pochválit, já jsem byl teď na vaší poslední akci AI Zážeh. Musím říct, že se vám to jako velmi, velmi povedlo a že se mi líbí, jak vlastně tenhle segment nějak konsolidujete a dáváte tomu nějakou tvář a nějaký pravidla, protože já osobně třeba byl velmi rád, aby se nestalo s tím tématem umělé inteligence to samé, co se třeba stalo v kryptu. Vnímáte to podobně, že třeba to krypto vlastně spoustu takových obchodníků s teplou vodou vlastně nějak pokazilo, řekněme, to renomé? Vnímám to podobně, jo. Jakmile se tady objevilo ChatGPT, tak se vyrojilo podle mě spoustu obchodníků s teplou vodou, kteří ať už nabízeli prompty, nabízejí školení, kdy jsou tak jako, řekněme, o lekci dopředu před tím, koho školí, když si to takhle můžu říct. A ano, my jsme tomu chtěli dát nějaký řád. Kdy bude ta doba, kdy opravdu s tím budete spokojení, nebo už je to teď, že jste to dotáhli tam, kam jste chtěli, nebo ještě máte nějaký cíl dlouhodobý, kam byste to chtěli fakt jako posunout? Z mého pohledu jsme pořád na začátku, protože ten minulý rok byl pro všechny rokem různých experimentů a objevování. A pokud jde o nějaký nejbližší cíl, tak my bychom byli velmi rádi, kdyby jsme dokázali zažehnout právě nějakou AI transformaci napříč segmenty. Dokázali bychom ty firmy motivovat a zodpovědně provést všemi těmi výzvami, které je čekají. Pokud jde o nějaký dlouhodobější cíl, tak tam si myslím dělat dobře to, co děláme už teď, neustále objevovat nové příležitosti, zároveň jednou z oblastí, která nás zajímá, je oblast regulací, nebo kterou aktivně řešíme a tam nás čeká zajímavá doba, takže cíle jsou asi bezprostřední. AI transformace a nějaké dlouhodobé, tak reálně dělat to, co děláme teď, ale v nějakém větším objemu, se zajímavými členy a neustále přinášet jako nové vědomosti a stát se tou křižovatkou umělé inteligence v České republice. Když mluvíš o AI transformaci, je to víc příležitost nebo hrozba pro české firmy? To je zajímavá otázka. Já bych řekl, že to je jednoznačně příležitost, ale velmi nebezpečná. Protože pokud se uchopí špatně, tak ty firmy to může stát hromady času, může to stát hromady peněz, zároveň to může ohrozit i strukturu té firmy, protože některé zaměstnance může ta AI transformace vyděsit, pokud ta změna nebude řízena nějak dobře a svědomitě. Takže ta příležitost je ohromná, ale zároveň je velmi nebezpečná. Je to věc, která dokáže hodně změnit, ale těžko říct, jak to v případě některých firem, nebo pak, když se na to podíváme s odstupem času, jako v globálu dopadne. My se snažíme, aby to dopadlo dobře. To jsi mi nahrál na další otázku. Co teda vlastně co by ty české firmy nebo to podhoubí tady v Čechách potřebovalo k tomu, aby ta transformace probíhala rychleji a lépe. Mluvili jsme o regulaci. Vy už jste vlastně tam měli nějaký lidi z řad těch regulátorů na tom AI zážehu a vím, že se v tom aktivně zapojujete. Zároveň by tam byla potřeba nějaká podpora státu a teď možná se bavíme vlastně nejvíc o tom, že by ten stát měl dát tu podporu těma zákonama, tou legislativou vhodnou, to aby tam nebylo spoustu nějaké administrativy a aby to bylo transparentní, aby opravdu ty podnikatelé věděli, co můžou a nemůžou. A pak
Mě napadá, ještě teda mluvili jste oba o vzdělávání, jo, že to je asi taky jedna věc. Možná, jestli mě nějak doplníte, co teda jsou ty potřební kroky k tomu, aby jsme tu AI transformaci tady opravdu nastartovali? Mně všechny ty kroky, které jsi zmínil, se líbí a dávají absolutní smysl, ale vlastně v něčem nesouhlasím, nebo v něčem se mi nelíbí zase. A to je to, že většina z nich bude trvat dost dlouho. Prosadit nějakou regulaci, prosadit nějaké investice, správně to vše nastavit, to je otázka řady let často, ale my potřebujeme tou AI transformací projít rychle, nebo minimálně jí začít. A já bych skoro řekl, že to, co těm firmám chybí a to, co by se jim mělo poskytovat, je možná jako dobré příklady toho, jak ta AI transformace může vypadat, které si můžeme vzít ze zahraničí, jsou to data, jsou to případové studie, jsou to use casey a je to nějaká spolupráce, která se může také nastartovat velmi rychle. My jsme teď třeba pozvani na Ministerstvo průmyslu a obchodu v rámci nějaké obnovy portálu živnostníka nebo nějakého posunutí celého toho projektu dopředu právě díky umělé inteligenci a tam se nachytří jak ta strana státu, tak strana firem a to jsou ty agilní projekty, které mě baví. To je to, co podle mě dokáže tu transformaci začít i hned a nemusíme čekat na to, až bude nějaká regulace, až budou nějaké investice. Je to tvrdá práce, zní to bohužel smutně, ale je to tak. Ty jsi mluvil o tom, že dáváte dohromady členy, že jim vlastně pomáháte dát dohromady ten tým, ať jsou to asi firmy nebo jednotlivci. A já si tak trochu myslím pořád, že těch lidí na tom trhu asi nebude nějaký čas dostatek. A máte na to nějaký řešení, jak ty lidi vlastně školit, jak dostat do oběhu ty experty, který opravdu těm firmám pomůžou a budou vědět, jak si s tou AI transformací poradit? Ten recept není úplně jednoduchý. Já jsem rád, že v asociaci máme několik firm, které školí právě ty budoucí experty a pracují na tom, aby rozšířili jejich kompetence. Zároveň s některými členy se snažíme dávat dohromady takové frameworky a guideliny toho, jak ty experty vytvářet. Ten nedostatek je zřejmý už teď a často ty projekty neběží tak rychle, jak by mohly, protože každý má práce nad hlavu. Těžko predikovat, jestli se to narovná, protože ten zájem neustále roste, ale minimálně s těmi členy, kteří se věnují školení, kteří vychovávají ty experty a rozšiřují kompetence, aktuálně například programátorů, projektových manažerů, různých change management lidí, tak s těmi spolupracujeme a snažíme se, aby dokázali produkovat dostatek kvalitních a nadšených lidí. Já tam možná ještě něco dodám a mimo vlastně tady ty, řekl bych, projektový, technický projektový a technický obory, tak tam máme i členy, kteří se třeba zabývají školením pedagogů, jo, nebo připravují kurzy AI pro děti, takže doopravdy ty firmy jsou, nebo startupy, které tady to dělají a vlastně i jedním z úkolů asociace je objevovat, což zase si myslím, že se nám daří napříč segmentama. Máte nějaký data z toho, co vlastně třeba dneska brání nejvíc těm firmám v té AI transformaci, kde jsou ty největší překážky z pohledu vedení té firmy, kde se to brzdí? Třeba mluvil jste o těch OREA Hotels nebo od jiných členů, kde opravdu to může zadrhnout, protože naše zkušenost třeba, nebo moje zkušenost je, že to není vlastně až tolik o té technologii. Tvoje zkušenost je správná a ukazují to i data, kterými máme z trhu. Často je to jenom nějaká neochota těch lidí podstoupit tu změnu. Ona ta změna není vůbec malá a každý máme nějakou svou komfortní zónu. Nechceme měnit ty naše zažité pracovní návyky, protože je to spojeno na začátku s nějakou bolestí nebo nepohodou. Takže je to určitě nedostatek motivace na straně těch zaměstnanců a ta může probublat ze spoda i ze zhora, záleží na dané firmě. Typicky to funguje lépe, když to přijde ze zhora a je tam ten driver a ten ambasador v řadě nějaké jako C-level lidí třeba, kteří to tam v té firmě řídí. A druhou věcí, která podle mě chybí těm firmám, tak je ten návod na to, jak začít, kam se obrátit. My se tohle snažíme zlepšovat
ale je důležité si uvědomit, že pro řadu firem je to stále nová věc. Oni jsou na startovní čáře a potřebují teď nějaká data. Potřebují vidět, že někomu jinému se to podařilo, protože oni tu odvahu buď nemají, nebo ani mít jako nemusí z titulu, že jsou třeba více konzervativní. Já možná ještě na to navážu z toho pohledu, že ty firmy neví, nebo i z pohledu vlastně, kdo se tomu věnuje. Často se setkáváme i s tím, že ten člověk nebo ten zaměstnanec, co má za úkol řešit umělou inteligenci v rámci firmy, má nějakou svoji jinou pozici a na čtvrtý úvazek, půlúvazek dostal za úkol implementovat umělou inteligenci samozřejmě do společnosti nějaký procesy a z mýho pohledu nebo z našeho pohledu prostě to je full-time job a asi to není daný jako ignorací toho, že to bude jako jednoduše, ale je to daný tou neznalostí, o který hovořil Lukáš. A jakmile bude management, budou ty firmy vědět, že se týká o celkem náročný projekt, tak začnou pozice jako Head of AI Transformation a podobný se objevovat podle mě jako houby po dešti a ten proces té transformace pak bude jednodušší. Co byste řekli, že pro ten management té firmy nebo ty majitele těch firm by měl být ten impuls, to, co by je přesvědčilo k tomu, že tomu mají dát tu prioritu, že opravdu mají si najít to Head of AI Transformation. A je to, že jejich zaměstnanci už dneska vlastně často pracují s umělou inteligencí, že mají nainstalovaný třeba vedle na počítači ChatGPT a část jich pracuje s nástroji umělé inteligencí. A nebo je to, že ta demokratizace té technologie přivede konkurenci třeba i ze zahraničí, s kterou doteďka nepočítali, protože díky těm multimodálním modelům vlastně můžeme překládat jazyk, hlas a vlastně pro polský nebo čínský firmy v Temu vlastně není vůbec žádný problém vytvářet obsah v češtině dneska. Jo, jeden z těch impulzů je jednoznačně konkurence. A to nejenom z těch zahraničních trhů, která přichází sem a ty bariéry jsou teď výrazně menší, ale zároveň i to, že některé firmy v Čechách už tou AI transformací prochází a reálně na to mají dedikovaný tým, reálně na to mají dedikovaný rozpočet a ví, že to musí udělat rychle, protože to chtějí mít jako nějakou konkurenční výhodu. To je asi jedna věc. A druhá věc je, pojďme se zamyslet nad tím, co většinou těm majitelům firem vadí nebo chybí na tom jejich biznisu. Já jsem za svůj život napříč firmami 100krát slyšel, my nemáme dostatek lidí, my nemáme dost peněz na marketing, protože si nemůžeme zaplatit fotografa a grafika a nový web stojí tolik peněz. A řadu těchto úkolů teď dokáže velmi dobře a za malé peníze řešit umělá inteligence. Dokážu si vygenerovat několik virtuálních asistentů, na které bych předtím neměl peníze a nebo bych pro ně neměl dostatek práce, abych je uživil. A tohle teď už neexistuje. Tohle už teď lze řešit umělou inteligencí. Jsou tam pochopitelně stále nějaké otazníky, jako je ochrana dat a další věci, které řešíme a oni se vyřeší jednoho dne. Ale není čas čekat. A to řešení existuje, je teď k dispozici všem a pokud si toho nevšimne ta firma teď, tak si toho pravděpodobně všimla její konkurence už včera. Naprosto s tebou souhlasím a je to z mýho pohledu situace, v které jsme nikdy nebyli, že kdokoliv z nás, ať jednotlivec nebo firma, máme k dispozici technologii, která je úplně na té hraně toho technologického vývoje a ani ty velké korporace, které investovaly vlastně miliardy do vývoje takovýchhle nástrojů, nějakého machine learningu nebo vlastního AI, a nemají dneska dispozici nic lepšího. Takže jestli to ty podnikatele... Chceš to doplnit, Kubo? Já bych to možná ještě doplnil. Mně napadá ještě jedna věc. Hovořili jsme o konkurenci a já bych tomu možná třeba z pohledu IT a programátorů přidal vlastně nedostatek lidských kapacit. Jo. Je to velmi jako zásadní téma v mnoha odvětvích biznisu. Třeba konkrétně v případu SAPích programátorů a konzultantů, kdy vlastně ty lidi na trhu nejsou a po SAPích technologiích je obrovská poptávka, je tu obrovská základna. A třeba co SAP dělá, tak vlastně vytvořil právě umělou inteligenci nebo tool umělé inteligence, který programuje v SAPovém jazyku, v ABAPu a vlastně umožňuje při nových projektech tu úvodní dřinu, tu nálož té
programátorský nebo implementační práce jako automatizovat a vlastně nahradit ty chybějící lidi. Takže to je další věc, co se určitě jako objeví a těm firmám vlastně rozváže ruce. Vlastně jste mluvili o tom, Lukáši, že ta cesta je ta efektivita. Že ukázat, že jim to přináší nějakou, doplňuje kapacity a přináší novou efektivitu. A mně se velmi líbí, Kubo, že jsi začal mluvit o tom programování, o tom developmentu. A jak si myslíte, že v tomhle segmentu bude mít ten dopad ty AI nástroje? Protože mimo těch AI nástrojů nám se tady rozjeli různý low-code a no-code platformy, a který můžete dneska kombinovat s AI nástrojem. Myslím, že to je jako obrovská síla, že vlastně spoustu podnikatelů, který donedávna museli utratit velký peníze za vývoj nějakých svých aplikací a development, tak dneska si podobnou službu jsou schopní nebo podobnou aplikaci vytvořit pomocí těchto low-code a no-code nástrojů napojených na AI za velmi jako rozumný peníze. A jaký vy na tohle máte pohled? Jak se to promítne do toho světa vývojářů? Já jsem velký fanoušek low-code a no-code nástrojů a viděl jsem projekty velmi komplexní, které byly kompletně poslepovaný jenom z různých nástrojů a velmi dobře fungovaly. Ale člověk pak často narazí na nějaký moment, kdy ten old school programátor, který dokáže ten kód psát od nuly a trápí se řádku po řádce, je zapotřebí, protože narazí na reální problémy, které ty nástroje neřeší, ať už z toho důvodu, že jsou globální a napojení na finanční úřad na Praze 2 prostě nezvládají, nebo z toho důvodu, že nejsou tak dobře škálovatelné. V momentě, kdy už mám víc napojení na nějaké lokální distributory, více zákazníků, nějaký sklad, tisíce položek, tak ani ten no-code nebo nějaký low-code tool to nemusí zvládat, protože má své vlastní limity. Takže bych skoro řekl, že roky tady byl nedostatek IT profesionálů a vývojářů a to, co se teď děje, ten nedostatek nějakým způsobem minimalizuje. Ale nemyslím si, že se z nás všech stanou programátoři, že se programátoři musí bát o práci. Naopak vlastně přichází doba, kdy se ten vývoj může zlevnit a hledání nových lidí může být jednodušší, ale tak nějak typu, že jich pořád bude vlastně ještě málo. Mně se zdá velmi, že ty AI nástroje přináší nějaký kompetitivní prostředí, kde záleží na rychlosti. Že oni mají nejenom vliv na kvalitu a efektivitu, ale rychlost toho, jak se ty věci vyvíjí. Vidíme to i na tom, jak ty technologie rychle iterujou. To znamená, musí to být všechno velmi flexibilní, musíte být připravený na to, že se to mění v čase. Myslíte si, že to podnikatelské prostředí se opravdu takhle zrychlí i u nás, že budou muset ty firmy takhle reagovat? Jasně, tak Česká republika, my jsme možná taky trošku specifický v té Evropě, protože všechno víme, všude jsme byli a všechno známe. Ale myslím si, že minimálně to ponese pozitivní změnu v tom, že ty AI nástroje tu budou se velmi rychle aktualizovat, tak vlastně ta workforce, ty zaměstnanci, majitelé firem, podnikatelé budou muset jako držet krok a ten pohled na to, jak se dělá biznis, jak být flexibilní, jak mít vlastně otevřenou mysl, což bude asi to nejdůležitější, se zlepší a přiblíží se to třeba podle mýho čistě pozitivního pohledu na věc, se to přiblíží tomu, jak funguje biznis třeba v Kalifornii, ve státech. Lidi budou opravdu jako flexibilnější, otevřenější změnám a uchopí to takhle, protože budou vidět, že to pomůže. Uh-huh. A na AI zážehu měl úvodní přednášku Honza Romportl a mně se líbil jeden jeho slide, kdy on v tom slajdu hezky definoval, jak vlastně bude vypadat ten ekosystém těch AI, toho AI businessu budoucnosti, kdy v té základní vrstvě jsou ty founding models. A jak myslíte, že na tom jsou teda, když jsi mluvil o menších firmách, že mají po té aplikační, ale jak jsou na tom takový
střední větší firmy v Čechách s těma datama. Když by se měli podívat na svého kostlivce, je to hodně špatný, nebo to není zas tak špatný? Dobrá otázka. Já si myslím, že to je spíš horší než lepší. Myslím si, že celkově tu nebyla úplně strategie nebo vize se v tom dobrém slova smyslu starat o svoje data. Často ty data sedí i na velmi starých a pomalých databázích, jsou nestrukturalizovaný. Určitě se to zlepšuje, ale ta cesta je podle mě jako na začátku. A samozřejmě, jak jsi říkal, pokud chci implementovat nějaký nástroj umělé inteligence nebo nějaký proces umělé inteligence, tak jako bez pořádných dat to samozřejmě nedám vůbec dohromady a ten projekt můžu zmuchat a zahodit do koše. Já bych možná dodal jednu věc. Kromě toho, že některé firmy mají v těch datech nepředstavitelný jako nepořádek, tak jsou tady ale firmy, které vlastně ta data mají v pořádku, ale mají moc zdrojů těch dat a vlastně nejsou schopni mezi nimi hledat ty správné spojitosti, na což je umělá inteligence absolutně ideální. Takže za mě je tam nějaký třeba mezikrok využít datovou platformu, kde se mi ta data slejí, standardizují, dají dohromady. Já jsem pak schopný tu umělou inteligenci na to pustit a hledat tam právě ty příležitosti a různé jako spojení, která by mě nenapadla. Takže možná bych si řekl, dobře, data mám neučesaná, mám různé zdroje, ale pojďme se nejdříve podívat na tu platformu, to učešu, nemám ambice už v tom něco sám objevovat, protože od toho už je tady právě umělá inteligence. Co u vás v Čiaoyi? Máte nějakou automatizaci? Máte něco, co jste, kde sami používáte umělou inteligenci? Jak vypadá nějaký vaše automatizovaný workflow nebo využití AI nástrojů? Já možná začnu tím, co používáme úplně nejčastěji, a to je Google Workspace, pak si platíme ChatGPT a pak testujeme různé nástroje, případně na nějaké konkrétní use case používáme ten nástroj, který to umí nejlíp, přepis nějakého audia do textu a podobně. A v rámci Google Workspaceu a ChatGPT tak máme nastaveny nějaké automatizace, které nám pomáhají zpracovávat poštu příchozí nebo generovat nějaké odpovědi, dávat nám k tomu priority. Zároveň se snažíme tohle neustále posouvat a každý den objevíme nějaký případ, který by se dal automatizovat. Řekl bych, že jsme poměrně v tom úspěšní a i díky tomu dokážeme v málo lidech a s málo časem dělat hodně práce. A jsme vlastně tím příkladem, že během půl roku je možný vyrůst na 130 členů, se kterými jsme v kontaktu, se kterými komunikujeme, ale kdybychom to dělali po staru a neměli to nějak automatizované, tak by to absolutně nešlo. Takže u nás je to nejvíce o automatizaci nějaké komunikace, generování textů a víc těch use caseů vlastně jako ani nemáme. Pochopitelně generování grafiky, pomoc s generováním nějakého obsahu na sociální sítě, to u nás taky dělá umělá inteligence, ale není to až tak automatizované zatím. Mm-hmm. A já musím teda vás pochválit, že to děláte, kluci, dobře. A že jsem s váma opravdu intenzivně v kontaktu přes vaše newslettery a Circle. Takže baví mě to, jak to děláte. Dobře, tak ty jsi zmínil, že vlastně v poměrně malém týmu jste to takhle rozjeli a spousta lidí vlastně se trošku toho bojí, že vlastně může tyhle nástroje nebo ta automatizace do jisté míry nahradit. Jo? Už budeme mluvit hlavně o lidech bílým nebo zaměstnancích, ty bílý límečky, jak se jim říká. Tak co byste jim na tohle řekli? Protože spoustu těch lidí je z mýho pohledu jako dneska vystrašených, že, a možná je to i ten důvod, proč to nějak odmítají, že se trošku bojí, že jim to vezme práci, vy tady ve vzduchu, tak co byste mi na tohle kluci řekli? Já bych se nebál toho, že mi vezme práci umělá inteligence, ale bál bych se toho, že mi vezme práci člověk, co využívá umělou inteligenci. A to je asi celá ta zpráva. Pro tyto lidi
Měl bych otevřenou mysl, učil bych se s tím, nezavrhoval bych to, nebál se toho, protože to tady s náma už zůstane a budou ty technologie a nástroje dokonalejší a dokonalejší. A samozřejmě pokud je budu využívat správně, tak mi zefektivní práci, možná se nebudu muset potýkat s rutinní práci, s nudnou práci a budu doopravdy dělat jenom to, co mě v rámci té mojí pozice baví. Podle mě je důležitý si trošku jako sáhnout do svědomí, protože já jsem ještě nezažil ve firmě někoho, kdo by mi řekl, já dneska nemám co dělat. Všichni vlastně mají jako hromady práce, plný kalendáře a to včetně těch bílých límečků. Já jsem v korporátu pracoval, takže vím, jak je složitý tam najít čas někoho a zároveň ale vím, že ta efektivita tam není taková, jaká by třeba mohla být. Tak pojďme si říct, že v prvním kole umělá inteligence bude reálně dělat ty rutinní úkoly, které nás nebaví, které nám zabírají zbytečně moc času, přepisy schůzek, kterých je tam taky celá řada a dost možná o tu práci nemusíme přijít a naopak vlastně budeme dělat té práce víc, ale může to být práce, která nás baví. Souhlasím s váma, že je to příležitost dělat práci, kterou lidi baví. U nás to tak funguje, že snažíme se zbavit lidi té repetitivní práce a by mohli dělat to, co je baví, kde se můžou realizovat, práci, která je kreativnější. A zajímá mě, jak vlastně se ty nástroje, co si myslíte, jestli to těm bílým límečkům nebo do těch korporátů dostane? Kudy je ta cesta? Je to ten Copilot, který teď vyšel a... Já si to myslím jednoznačně, protože nasadit nějakou zcela novou aplikaci do toho, v čem ti lidé už jako pracují, do sestavy těch aplikací je většinou složité, je to spojeno s nějakým školením a podobně, ale my jsme zjistili, že umělá inteligence přijde sama a přijde ve formě právě nějakých rozšíření těch stávajících aplikací, jako je ten Copilot. A já si myslím, že na většinu z těch lidí jednoho dne prostě nahoře blikne nějaká kouzelná hůlka, u které bude napsáno AI a oni si to sami zkusí a zjistí, že tu tabulku, kterou by teď formátovali 3 hodiny, tak mají naformátovanou ihned, že ten text, který by museli psát teď celé dopoledne, tak mají napsaný za 5 minut a ještě v 5 různých verzích a 20 jazycích. A to je ta cesta, jak začít používat AI ve velkých firmách. Takže nevěřím tomu, že by existovala lepší cesta, než to, že samotní dodavatelé těch aplikací stávajících nějakým způsobem integrují umělou inteligenci. A není to jenom jako o balíčku Office, ale o celé řadě dalších aplikací, které běžně se v rámci firm používají. Já jenom doplním a úplně s tím, co řekl Lukáš, souhlasím a přesně hovoříme o Copilotu, ale všechny velké společnosti Microsoftem počínaje Googlem, Oraclem, SAPem, konče prostě tady to je nějaký tlačítko nebo nějakýho avatárka, co tam vystřelí umělou inteligenci prostě nakonec do toho svýho landscapeu, do těch svých nástrojů implementujou, aby to vypadlo prostě nativně, aby to nerušilo. Bavíme se o tom, že tu práci to ovlivní, že ta práce se bude muset změnit, že ty nástroje přijdou, ale jsou za vás nějaký segmenty nebo nějaký typy práce, které jako úplně zmizí? Ty mě teď jako donutíš být nesympatický a zlej a vytvořit si velkou početnou skupinu hejtrů, kteří řeknou, že bych spíš měl být nahrazen já, než oni. A já jsem třeba přesvědčený o tom, že jednou z těch jako profesí, která bude mít velký problém obhájit si to, co teď dělá, jsou takový jako korektoři třeba textů, kteří nemají být kreativní, mají jenom ten text zkontrolovat po nějaké stylistické stránce a gramatice. A to ty velké jazykové modely umí velmi dobře už teď a umí to i dobře v češtině. Tam si myslím, že ta profese má trošku jako na krajíčku. Pak si myslím, že to budou špatně nastavené pozice, které jsou právě pouze o nějaké jako rutinní administrativě. A ty se budou muset proměnit a dost možná začnou dělat složitější úkoly, což je dobře a nemusí zcela vymizet. A dlouho jsem měl třeba strach o překladatele. A to jenom z toho důvodu, že jsem do toho oboru neviděl a neuvědomoval jsem si, jak moc to je komplexní. My už teď máme člena, který se
chlubí vyloženě tím, že třeba používá strojové překlady a je transparentní v tom, jak s nimi pracuje a jaká je role těch moderních překladatelů. Takže tam já se třeba o ně taky nebojím. A do těch dalších profesí také úplně jako nevidím, protože se nabízí říct fotografové, nabízí se říct nějaké kreativní profese nebo ilustrátoři, kteří doteď jako dělali nějaké ilustrace na zakázku, kdy jsem si objednal maskota, čekal jsem měsíc na to, abych dostal 4 skici, ani jedna se mi nelíbila a teď ty 4 skici dostanu za pár sekund. Na druhou stranu, ten podíl té ruční práce, ta interakce, tak já si myslím, že ta profese nevymizí, jenom do nějaké míry začne používat umělou inteligenci, aby zůstala konkurenceschopná. A je důležité si uvědomit, že dělat věci ručně v těch profesích, kde se doteď dělali čistě ručně, už nebude dávat smysl. A není to tak, že ta práce prostě musí ten zaměstnanec zvýšit tu svoji komplexitu, že nemůže dneska už být jenom copywriter, ale musí začít generovat obrázky a případně naučit se stříhat video, že jako využít tu kreativu napříč tím řemeslem, nedělat jenom jednu věc, že ta specializace se spíš rozšíří, že je prostě potřeba jakoby rozšířit tu specializaci? Já možná začnu. Pro mě, kdo celý život dělal taky jako one-man show biznisy, je tohle úplně přirozený. Já jsem byl zvyklý být grafik, byl jsem zvyklý být textař, byl jsem zvyklý být obchodník. Ale věřím, že pro někoho je to složitý si takhle jako zásadně rozšířit kompetence a najednou k té mé práci, kde jsem jenom psal texty nebo jenom posílal e-maily, najednou musím i generovat obrázky. Uvidíme tento rok, jak moc ti lidé budou ochotní tohle dělat a jak se s tím jednotlivé firmy poperou. My určitě se rozšiřování těch kompetencí budeme věnovat v rámci asociace, protože je to pro nás extrémně zajímavé téma. A skoro bych řekl, že bude zajímavé dát dohromady nějakou studii, která nám ukáže HRistu roku 2022 nebo HRistu roku 2023 a ukáže nám HRistu roku 2024, jakým způsobem se ty kompetence a nějaká jeho jako pracovní náplň musela změnit. Takže na to já se moc těším a nedokážu to predikovat. Já k tomu možná doplním akorát, víceméně s tím zase souhlasím a myslím si, že tohle tu už bylo před nějakým nástupem umělé inteligence. To, jak už fungovaly bílé límečky třeba před 5 lety, tak už to bylo vlastně takový, musím být trochu obchodák, musím být trochu marketák, musím být trochu HRista, musím být trochu konzultant, musím být trochu jako ajťák, jestli vlastně chci být úspěšný v rámci toho korporátu i to, co jako dělám. Já jsem tady vyjmenoval asi 5 nějakých pozic nebo odvětví. Namixujte si to, jak chcete vlastně. Nějak to vždycky jako spolu souvisí. A vlastně díky umělé inteligenci já teď mám jako, když si to uvědomím, možnost to jako stíhat. Ty ruce budu mít jako volnější a díky tomu zase můžu být úspěšnější, mít víc času. A souhlasíte teda s tím, co nedávno někde napsal Sam Altman, že s kamarádama z Silicon Valley se někde na WhatsAppu sází o to, kdy přijde první solo unicorn, to znamená jeden člověk, který vydělá $1 miliardu díky AI technologiím, to znamená postaví si nějaký vlastní projekt sám a vydělá si $1 miliardu. Promiň, musím se přiznat, že tady ta citace od Sama mi unikla, ale upřímně tomu věřím, že to je jenom otázka času. Já tomu taky věřím, protože sleduju řadu podnikatelů, kteří jdou jako sami na sebe a znám třeba lidi, kteří mají takhle agenturu, která se tváří, že zaměstnává 50 grafiků a ve výsledku je zatím jeden člověk, který umí dobře s Trellem a umí si dobře organizovat čas. A možná bych řekl, že ta doba není až tak daleko, protože vidím, co lidi dělají, vidím, že mají 10-20 virtuálních asistentů a jsou schopní rozjíždět zajímavé projekty. Otázkou je vlastně, jestli to pak nenarazíme na ty lidské hranice, kdy přece jenom jako tíha takhle velkého biznisu a takového množství peněz, který se tam budou točit, tak je na jednoho člověka až moc. Skoro bych řekl, že to dřív rozbije jako lidský úsudek,
než samotná technologie. Takže budeš muset být trošku hráč. Ale možná narazíš, dobře si narazil na téma vlastně nějaký odpovědnosti v rámci AI. A souhlasil byste s tím, že ty nástroje by vlastně neměly nést žádnou odpovědnost, ale měly by nést odpovědnost ty lidé, reální lidé, kteří je používají? Nebo jste tady v tomhle víc pro nějakou regulaci? Protože já jsem se schválně té regulaci v začátku tady vyhnul, ale jsme do toho nezabředli, protože je to složitý téma a já sám na to nemám úplně jasný názor, ale tady, když ty mluvíš o té odpovědnosti, že tam bude ta tíha, jak ty bys to viděl? Jak je tvůj názor na tohle? Jsi se tomu vyhnul na začátku a teď mi tu otázku vlastně pokládáš. A pro mě je regulace extrémně složitý téma, protože často zjistíme, že to není otázka té technologie, ale je to otázka jako celé společnosti, etiky lidí a podobně. Pokud jde o ty velké nějaké modely nebo ty univerzálnější modely, tak tam si myslím, že na straně jejich dodavatele nebo výrobce je jednoznačně na místě chtít po něm, aby minimalizoval ta možná rizika zneužití. Ono se to prakticky děje a pokud se podíváme na ty nejpopulárnější modely, tak víme, že se chovají v rámci nějaké etiky, morálky a není možné si tam vygenerovat cokoliv a neporadí mi s čímkoliv a nějakým způsobem mě usměrňují. A to je dobře. Otázkou je to nastavit tak, aby to stále bylo z pohledu uživatele dobře a nebylo už to moc, ale v ten moment se objeví někdo, kdo to zase bude mít o něco míň a to místo nějakým způsobem zaplní. Ale samotné to použití na konci a ta větší zodpovědnost možná je přece jenom jako na tom konečném uživateli, který může být jednotlivec nebo firma, protože ta rozhoduje o tom, jestli si nechá vygenerovat něco, co lidem pomáhá nebo co je ničí, jestli se snaží ty firmy jiné třeba obelhat nebo jim pomáhat, takže skoro bych řekl, že vždycky ten konec celého toho řetězce by měl nést nějakou odpovědnost za to finální použití. A myslím si, že to není žádná nová myšlenka, že to takhle funguje typicky ve všem. Výrobce pánviček taky není zodpovědný za to, že nějaká manželka přetáhla manžela pánvičkou přes hlavu a způsobila mu zranění. Takhle to prostě nefunguje a nemělo by fungovat. Super, to jsi řekl hezky. Já jsem to nechtěl dát na začátek, abych diváky úplně nezabil hned regulací, ale myslím, že teď jsi to hezky vysvětlil, tvůj nebo váš postoj k té regulaci. Já bych do toho už víc nezabíhal. A ještě mi řekněte, jak se díváte na ten biznis s různýma AI influencerama, jak v tom vidíte budoucnost nebo příležitost. Já myslím, že jsme teď na začátku, všichni už asi viděli tu španělskou influencerku, já si nespomenu teď na jméno její, ale s takový růžový vlasy má. Ale já si myslím, že se jako roztrhne tenhle rok s těma virtuálníma influencerama pytel. Jaký je váš na to názor, jak vy to vidíte? Tak mně to čistě jako z biznisového a marketingového hlediska přijde jako výborný nápad, protože, a bude to znít jako divně, možná blbě trochu, protože eliminuju ten lidský faktor toho lidského influencera a vlastně si toho virtuálního influencera postavím, připravím podle toho přesně, jak jako potřebuju. Stanovím si jasná pravidla, vlastně dokážu jako vytvořit cokoliv, takže mně to dává smysl, z etického pohledu mi to asi taky dává smysl. Já bych to rozdělil ještě na dvě kategorie, protože virtuální influenceri to nejsou jako, to není novinka, to už tady je roky, kdy máme nějakýho digitálního paňáčka, Pokémona, nějakou zástupnou postavičku biznisu, projektu, filmu, čehokoliv podobného, k čemu se lidi jsou schopní vytvořit vztah a je to vlastně nějakým způsobem influencer. To mi přijde fajn a je to něco, co funguje. Pokud se bavíme o těch AI influencerech, kteří jsou netransparentní a reálně se tváří jako lidé a jsou natolik automatizovaní, že jsou do nich lidi schopní se zamilovat a psát si s nima zprávy
a dávat jim $5 měsíčně na OnlyFans za jejich virtuální nahotu, tak tam už ten problém vidím. A jsem rád, že reálně to riziko vnímá více stran, ať už na straně samotných provozovatelů těch sociálních sítí, kdy tam začínají fungovat pravidla, jako že tohle nemůže být ověřený uživatel nebo musí být explicitně označen, že to je umělá inteligence, tak i na straně nějakých monetizačních kanálů, jako je právě třeba OnlyFans nebo Patreon a tak dále. Zároveň si říkám, že možná se stane to, že tady ty jako AI influenceri budou nepoužitelní, protože oni nemají ten jako materiální aspekt. Oni nemůžou prožít ten produkt a influenceri tady jsou od toho, aby jako často nějaký produkt prodávali nebo promovali a budují si ty profily, aby pak mohli spolupracovat s těmi značkami. A například už v Americe je teď vlastně zákaz tady ten materiální aspekt přisuzovat AI influencerům, což znamená, že to z nich dělá vlastně jako nemonetizovatelné projekty a může to být úplně slepá ulička. Teď je to atraktivní věc, teď to rezonuje v médiích, ale upřímně to rezonuje kvůli tomu, že vznikají AI modelky, který si chlapi prohlíží nahý na OnlyFans a neví, že to je AI. Mm-hmm. A já vím, že jste vydali moc pěkný manuál o deepfakeu. Chtěli byste našim divákům k tomu něco říct, protože tohle téma podle mě je důležité se ho dotknout. Blíží se nám spoustu voleb a část té voličské populace už dnes je zasažená nějakýma dezinformacema. A myslím si, že je to důležitý téma, kterému se věnujete. Já pokud si to dobře pamatuju, tak dokonce polovina světové populace tenhle rok jako bude volit v nějakých celonárodních volbách a deepfakey jsou jednoznačně riziko, které nemůžeme přehlížet, protože byli jsme svědky toho, že už byli schopni ovlivnit nějakým způsobem třeba volby na Slovensku, začali už v primárkách teď v Americe a bude se to dít v těch dalších volbách. My jsme ten manuál vydali s cílem chránit především firmy, protože tam také vnímáme, že to riziko je enormní a je to 30stránkové PDF, které na začátku představuje, co jsou to deepfakey a následně už jde prakticky k věci a radí, jak se deepfakeům bránit, jak vypadají typické scénáře a jak třeba nastavit interní směrnice ve firmě tak, aby ta firma byla více obrany schopná. Ale velmi rychle jsme si uvědomili, že dost možná firmy jsou jedna cílová skupina, dost specifická a my bychom se měli právě podívat i na nějakou širší veřejnost. A překvapilo nás mile to, že se to vlastně děje, že si to stahují jednotlivci, že o tom manuálu diskutují na školách, ať už základních nebo středních, že to lidé používají jenom proto, aby se jako něco dozvěděli, aniž by pracovali v nějaké firmě nebo si chtějí rozšířit nějaké vědomosti na základě toho, že si přečetli článek v médiích, nebo na ně vyskočil deepfake našeho pana prezidenta na YouTube, který jim nabízí nějakou investici. Takže reálně má mnohem větší přesah ta příručka, než jsme čekali. My jsme za to rádi, budeme ji teď aktualizovat, rozšiřovat, překládat do angličtiny, protože víme, že je to kvalitní materiál, který bohužel bude dost zapotřebí. Super, díky za skvělou práci. A jaký jsou další největší mylné představy lidí o umělé inteligenci? Co jsou takové jako memy, nebo co se šířejí, že lidi si myslejí, že s čím se setkáváte? Tak asi ta největší mylná představa je, že vlastně ta umělá inteligence, o kterých se bavíme, je něco, co myslí, něco, co vlastně pracuje na svůj vlastní popud. To samozřejmě není pravda. Generativní umělá inteligence je nějaký jazykový model, lepší chatbot možná. Takže tak. Mě vlastně vadí to nazývat umělá inteligence. A to z toho důvodu, že to není jedna entita. Je důležité si to rozpadnout na ty jednotlivé aplikace, modely, služby a teprve pak o tom mluvit. A když si teď vygooglíte umělá inteligence,
tak s velkou pravděpodobností zjistíte, že vám předurčí, kdy umřete, změní vám hymnu, změní vám logo vašeho oblíbeného fotbalového týmu a dost pravděpodobně věří v Boha, nebo v něj absolutně nevěří, nebo umí sestavit bombu a nebo vám doporučí něco, co vůbec není pravda. Ale nikde se v těch článcích pak už člověk nedozví, jestli to bylo ChatGPT 3,5 na základě tohohle promptu, nebo to byl nějaký malý model, nebo to bylo něco, co si někdo vyrobil sám pro zábavu, nazývá to umělou inteligencí a ve výsledku to generuje absolutně náhodné výsledky. Takhle to prostě není. Já chápu, že to je nějaká zkratka a je mediálně vděčná, ale po tom, co to sleduji dlouhou dobu na každodenní bázi, chodí mi nějaký monitoring, tak si uvědomuju, jak je nešťastná, protože automaticky si pak lidé tvoří k umělé inteligenci nějaké předsudky, která ostatně teda i umělá inteligence může mít nějaké předsudky, takže to je asi jako v pořádku. Ale za mě je prostě špatně to, že to nazýváme nějakou jednou entitou a dost lidí to pak takhle i vnímá, že to je jedna nějaká celosvětová věc a neuvědomují si, že je zatím tisíce aplikací. Přesně tak, přesně tak. Kubo? Přesně tak, ono je fakt možná na snadě říct, že něco, do čeho teď vlastně nebo něco, co nazýváme umělou inteligencí, co zahrnujeme do umělé inteligence, ať už je to strojové učení, ať už je to IoT, Internet of Things a tak dále, tak to jsou věci, se kterými tady fungujeme třeba už 10 let. Běžně se s nimi potkáváme, běžně je používáme. A ano, jak říká Lukáš, umělá inteligence nebo umělá inteligence je prostě vděčný mediální biznisový téma. Udělalo to jako obrovskou osvětu a vhled do tady těch technologií, ale 80% těch technologií tady s námi už strašně dlouhou dobu je. No já s vámi naprosto, kluci, souhlasím. Samotného se mě to dotklo, když jsem měl výstup v jedné televizi, kde se mě ptali na nějaký test, kdy vlastně vytvořili nějaký roleplay několika nástrojů, kdy spolu měli hrát jako o válku a jeden z těch nástrojů rovnou začal házet atomovky, ale vůbec nebyli jako schopní vlastně vysvětlit a ptali se mě, co já na to mám, co si o tom myslím. Jo, přitom je to prostě nějaká roleplay, jo, jenom je to nějaká hra. A tady teda trošku je škoda, že vlastně ty média k tomu takhle přistupujou, že pořád chtějí nějakou senzaci. A myslím si, že je správný ten narrativ je nástroje umělé inteligence, že jsou to nějaký nástroje pořád, že to musíme s těm médiím opakovat, ale co by se mělo teda udělat s těmi médiami, jak by se jim mělo domluvit, aby k tomu přistupovali nějak korektně. Přitom tady jsme si jasně řekli, že to je věc, která se týká hodně celého pracovního trhu českých firem. Je to nějaký game changer a je to velmi důležitý, ale tuhle linku možná pořád ty média nejedou dostatečně a potom se člověk kouká, že někde mluví nějaký vlekář místo toho, aby dali prostor tomuhle tématu. Jasně, tak senzace prodává, že jo? A myslím si, že po nástupu ChatGPT, nebo po objevení ChatGPT a v té době, kdy se pojem umělé inteligence skloňoval úplně všude a každý na něj měl nějaký názor, tak ty média byla doopravdy zaměřena dle mýho názoru velmi senzacechtivě. Takže to většinou byly velmi senzacechtivý články, reportáže, asi netřeba to citovat. Na druhou stranu asi to bylo dané i tím, že tady nějaká platforma, která by vlastně ty informace, řekněme, sdružovala a pomáhala s těma informacemi, pomáhala je zpracovat těm mladým, tak tu chyběla. Když se na to podíváme v dnešní době s odstupem roku a půl, tak vidíme, že se vlastně v mediálním prostoru objevují už doopravdy, řekněme, lidi na slovo vzatý. Ať jsou to členové naší asociace, ať už je to přesně Jan Romportl, nebo je to třeba z pohledu personalistiky Josef Kadlec, tak ten narrativ se asi změnil, určitě jo, a ty média začínají doopravdy dávat prostor relevantním lidem s relevantníma informacemi.
Já souhlasím s Kubou, ono se to zlepšuje. Ne teda takým tempem, jak bych si já přál a pořád tady budeme mít jako bulvárnější a víc clickbaitový média, to je asi jako běžný. A my se snažíme to nějakým způsobem zlepšovat, snažíme se s médií být v kontaktu, snažíme se jim představovat ty naše experty, který máme v asociaci. Já věřím, že to bude lepší a lepší. Myslím, že celou dobu se tady bavíme celkem o těch tématech při zemi, o tom, co se reálně děje. Moc tady nefilozofujeme ani nefantazírujeme, ale na AI zážehu Honza Romportl mluvil o AGI. To je ta obecná umělá inteligence. To je nějaký ten další level. A zajímá mě váš pohled. Já se na to zkusím podívat spíš z toho technologického pohledu. A já si myslím, že to úplně z tady toho pohledu rychle nepřijde, protože ta technologie, ten výpočetní výkon k tomu potřebný, bude asi potřeba mít fenomenální. Jo? A i z pohledu jako bohatých firm to bude jako obrovská investice, asi i z pohledu jako třeba zemí, když to vezmu takhle. Jo, takže myslím si, že to v nejbližší době nebude. Otázka je, v jaký době to bude. Možná díky nějakému jako velkému technologickému postupu, objevu, z pohledu výpočetních technologií, nevím, ale myslím si, že v následujících 10-15 letech nás to úplně nečeká. Lukáši? Já si to myslím trošku jinak. A můj odhad je, že s nějakou 70% šancí bychom se toho mohli dočkat do konce téhle dekády. A já si tohle pak pustím v roce 2030 a řeknu si, jestli se to stalo nebo ne. OK. Tak se možná pustíme spolu. Hele, a ty jsi mi teď hezky nahrál s tím výkonem. Ono evidentně se zdá, že ten výkon bude něco, co nás bude v budoucnu omezovat. Protože zatím jediný, kdo umí pořádně vyrábět ty čipy pro AI a kdo má to platformní řešení, je Nvidia. Co jsem si viděl nějaký data, tak mají přes 70% trhu. A vlastně většina těch velkých projektů, jako OpenAI, Google, všichni chtějí jejich technologie, ač teda se snaží nějak teď vyvíjet svoje. Co říkáte na NVIDIA? Jak nejsou oni ten vítěz ve finále, ať se mluví pořád o OpenAI, tak není ten největší driver NVIDIA? Já jsem sledoval vývoj toho tržního podílu NVIDIA a tam je několik zajímavých jako zubů. Jeden z nich je kryptoměny a druhý je právě nástup generativní umělé inteligence. To, že je tahle firma aktuálně vítězem, je nespochybnitelný. A já jí to docela přeju v momentě, kdy poslouchám jejího CEO a jeho vizi a to, jak na to celé kouká. Na druhou stranu si říkám, že až takhle velký úspěch nezůstane bez povšimnutí těch buď nových firem nebo těch technologických gigantů, kteří pracují právě na svých vlastních řešeních. A říkám si, že to, jak rychle Nvidia vyrostla, tak neříkám, že tak rychle klesne, ale stejně tak rychle jí může vyrůst jako nějaká konkurence zajímavá. Takže já bych je za definitivní vítěze jako nepovažoval. Ostatně v oblasti jako technologií víme, že nic jako definitivní vítězství neexistuje. Když se podíváš na ty akcie, co teď dělají, akcie Nvidia, spousta lidí tvrdí, že je to nějaký hype. Pořád i spousta lidí to tvrdí o nástrojích umělé inteligence, že je to nějaký hype. A myslíte si, dokonce tam někdo na AI zážehu zmínil, měl tam takový ten diagram s tou rychle stoupající a potom padající křivkou. Jasně, to je Gartnerova křivka, kterou někdo jí má oblíbenou, někdo ji nesnáší. Takhle, hype to teď určitě je a třeba spoustu AI nástrojů, služeb nakonec jako schoří jako papír někde v zapomnění, ale určitě přes tu křivku toho hypeu se pak dostaneme na tu, jak se tomu říká, planes of implementation, který budou jako reálně jako využitelný a těch nástrojů je tam celkem dost. A
Dle mýho názoru je umělá inteligence mnohem menší hype než krypto a bude to vlastně přelomová technologie, která doopravdy s náma zůstane, bude měnit naše životy, náš biznis, stejně jako internet, stejně jako smartfony. Já patřím k těm lidem, kteří tu křivku nemají rádi, protože mi ta její výkonnost v momentě, kdy se člověk podívá jako zpětně, jak predikovala jiné věci, vlastně moc nesedí často. Možná řeknu, že ona počítá trošku s tím, že ty osy jsou stabilní, ale v případě té generativní umělé inteligence a toho, co se teď děje a jak ze dne na den přijde věc, která dokáže absolutně změnit nějaký průmysl typu model Sora, třeba od OpenAI, tak si říkám, že je to hype, ale není to hype typu bublina, která by ze dne na den praskla a to naše velké očekávání by jako z ničeho nic spadlo do nějakých velkých hlubin. Tam to já takhle nevnímám a nemyslím si, že je to tenhle případ. No, oni to podporují i nějaký data. Když se podíváte vlastně, kolik dneska lidí používá ChatGPT, tak je to jenom 180 milionů uživatelů. Jo. To je vlastně zlomek aktivní populace v západním světě. A já jsem to počítal, ta penetrace, kdybychom chtěli to srovnat třeba s penetrací internetu, tak jsou asi 3 miliardy lidí. Jo. Takže já s tebou naprosto souhlasím. Myslím, že jsme teprve na začátku, vlastně pořád stoupáme a že vlastně až budou mít všech těch 3 miliardy lidí používat nějakou generativní AI, tak možná začne ta křivka padat, ale v tuhle chvíli... Já možná řeknu, jako generativní AI otázka, jestli budou používat 3 miliardy lidí, ale určitě spousta nástrojů a technologií umělé inteligence bude měnit náš život. Ať už to bude zdravotnictví, ať už to bude průmysl, business. To si myslím, že tady zůstane. Generativní AI, já si myslím, že to asi bude jednou jako na úrovni nějakého Wordu, možná jako využití. To jako generovat si obrázky, texty jako fajn, to určitě. Ale to, co jako tady zůstane a bude jako fakt měnit náš život, budou přesně věci, co budou ve zdravotnictví, v průmyslu, v biznesu. Dobře, bavili jsme se o tom, že ChatGPT má 180 milionů uživatelů dneska. Možná ho nebudou používat všechny ty 3 miliardy aktivní populace v západním světě, ale doteďka byl driverem celé ekonomiky posledních několika dekád technologické firmy a Mooreův zákon, podle kterého ty firmy, startupy často predikovaly svůj růst. A ten Mooreův zákon říká, že každý 2 roky se v podstatě zdvojnásobí ten výkon těch technologií. Ale Stanfordská univerzita spočítala, že u umělé inteligence, u nástrojů umělé inteligence se to násobí a zdvojnásobí každých 3,5 měsíce. Takže bavili jsme se o tom, že Nvidia dneska drží většinu toho trhu. Nebude opravdu ta brzda, to, že nebude mít dost datových center, že nebude mít dostatečný výkon, i třeba pro to AGI, ty už to tady zmínil, že opravdu nám ve finále bude brzdit ta infrastruktura. Je to reálný a myslím si, že se k tomu ještě přidají všemožný, možná i geopolitický a socioekonomický témata, nebo i ekologický. Říkal jsem ekologický, nevím. Protože samozřejmě výpočetní výkon bude mít nějakou zátěž na naší planetu, pustí se do toho spoustu lidí, spoustu organizací. I z toho pohledu nějakého ekonomického, socioekonomického může to mít dopad na spoustu lidí. Může být spoustu lidí třeba i vykořisťováno v nějakých zemích. Takže myslím si, že tu nějaká hranice bude, kterou nastaví jako třeba sama společnost a na nějakou dobu se to třeba zbrzdí. Jsem cíleně nechal odpovědět Kubu jako prvního, protože jsem si chtěl rozmyslet pořádně tu odpověď a nechat se trošku inspirovat. A já na rovinu řeknu, že vlastně nevím, kde bude ten bottleneck, to úzké hrdlo toho, jestli si řekneme, že je čas zpomalit kvůli přírodě, nebo kvůli společnosti, nebo kvůli tomu, že nejsme schopni tolik vyrábět. Ale skoro si říkám, že to tempo, kterým jedeme teď,
tak je neudržitelný především jako z toho pohledu zvládat tu změnu na straně firem, jednotlivců. A nemluvím jako o FOMO efektu, kterým trpí řada z nás, kteří tu technologii milují, ale vyloženě jenom jako být u toho. A v momentě, kdy ta rychlost té technologie už bude tak velká, tak si myslím, že některý patra přeskočíme a lidi, kteří nepoužívali ani ChatGPT, tak najednou začnou používat něco mnohem lepšího, nebo ani nebudou vědět, že to používají, protože to bude tak intuitivní a tak jako implementovaný do těch jejich životů, že to budou používat jak elektřinu a nebudou nad tím přemýšlet. A to je možná to řešení toho, ale fakt říkám, nevím, kdy se to zpomalí, zastaví, jestli je tohle tempo udržitelný. Z mýho pohledu na jednu stranu ne, ale nebudu ten, kdo bude říkat jako zpomalme. Myslím si, že to není na místě. Kubo, chceš to doplnit? Možná jo, mě pak jako napadá z toho sociálního, ekonomického a možná i politického pohledu téma nějaký, a teď už budu hodně jako hodně fantazírovat nebo filozofovat, jako samozřejmě téma digitální diktatury, jo, že tady vlastně bude tu část obyvatelstva, která vlastně bude mít přístup k těm technologiím, což bude ta hlavní výhoda, neřknuli měna té budoucnosti. A pak tu bude vlastně část obyvatelstva, která v tomhletom ohledu bude zanedbaná a ta vlastně bude, řeknu to asi blbě, jakoby na okraji společnosti, nebo na okraji té jako ekonomické společnosti, na okraji ekonomiky. Jo, a může to být nějaká vize, nebo je to moje fantazírování, ale je to určitě téma, který tady prolítne taky. Já možná ještě řeknu, že je v tomhle velmi zajímavý sledovat diskuze, které se týkají celkově jako digitalizace nebo nějakých technologií ve společnosti. Teď se řeší například občanka, že jo, v mobilu, nebo techničák digitalizovaný. A tam vlastně taky zaznívají hlasy, že papír je papír a že v momentě, kdy někdo bude trošku jako odporovat těm technologiím, tak bude takhle vyloučen a nebude schopný už se ani přihlásit auto a tak dále. Já si myslím, že ty obavy jsou možná na místě v momentě, kdy si nepřipustíme to, že 99% dospělé populace vlastní nějaký chytrý mobil a že to už je vlastně ta propustka do toho digitálního světa a že když ztratíme mobil, tak ano, někdo se pak nedostane domů, protože má na to třeba odemykání dveří, někdo si nenastartuje auto, ale ve výsledku jsme všichni tak trošku v háji bez toho mobilu už v dnešní době. Takže já bych to možná tak katastroficky neviděl, protože si myslím, že ta technologie za těmi lidmi jako přijde sama, oni si to ani neuvědomí, už se to děje a vlastně nasákne to, oni to absorbují jak houba, aniž by to tušili. Ty jsi, Kubo, zmínil takovou věc, že to má dopad na nějakou ekologii. Já už jsem někde četl nějaké články, kolik stojí vygenerovat jeden obrázek v Midjourney, přepočtený na nějakou uhlíkovou stopu. Setkáváte se s tímhle už jako nějak teď reálně, že ten ekologický aktivismus začíná jako si všímat toho spáleného výkonu těch nástrojů umělé inteligence a dostali se ten segment jim do merku, podobně jako auta nebo jiné věci předtím? Určitě. A mně je třeba ta oblast ekologie a udržitelnosti taky velmi blízká a zajímá mě to samotného. A zatím jsem nenašel nějakou velmi jako fundovanou studii, která by byla schopná to doopravdy srovnat. Ale často se podle mě přehlíží jedna věc. Tam někdo řekne, no jo, vygenerovat obrázek stojí tolik jako energie a má to takovouhle uhlíkovou stopu. Ale nikdo už neřekne, kolik by stálo ten obrázek reálně třeba nakreslit, že bych u toho počítače seděl jako týden, než bych vytvořil tolik variant, nebo vyfotit nějakou fotografii reklamní, tak často stálo to letět do té země, živit tam 15 lidí, zaplatit veškerý jako transport na místě, sníst hromady jídla, sníst hromady energie. A ve výsledku si říkám, že pokud to dobře dokážeme měřit a vyhodnotit a budeme se tomu jako věnovat,
tak umělá inteligence může být jako v mnoha ohledech vlastně jako ekologická věc. A vím, že to je teď hodně kontroverzní názor, obzvlášť v době, kdy si s tím všichni hrajeme a generujeme si věci jen tak pro srandu a říkáme si, jak je to super a chlubíme se tím. Ale dost možná to nemusí být vlastně pro životní prostředí taková katastrofa. Z mého pohledu třeba těžba kryptoměn, kde řada těch altcoinů dneska má úplně nulovou hodnotu, ale musely být vytěženy, tak je vlastně mnohem větší katastrofa než umělá inteligence, kde ten přínos reálně vidím a je to celé takové víc jako konsolidované a dává to mnohem větší smysl většímu množství lidí. To je super názor. A když jsme teda u těch ještě takových kontraverzních věcí, to by to sluší, Lukáši, ty kontraverze. A co Čína? Co Čína a umělá inteligence? Kuba to tady nakous. Digitální totalita. Oni tam mají nějaký scoringový systémy. Mají svýho Ernie bota, tvrdí, že je stejně výkonný jako GPT-4. A v Číně je velká poptávka podle nějakých studií po nástrojích umělé inteligence. Číňani jsou do toho velmi tak nevidíte tam nějakou hrozbu ze strany těch technologií právě spojených s nějakým totalitním systémem, který tam má do toho nějaký zadní vrátka? Samozřejmě, že ji tam vidím a to, co se děje v Číně, je podle mě jako velmi netransparentní věc pro někoho, kdo tam nežije a kdo nezná tu mentalitu a nepracuje v těch technologických firmách. Protože i ty informace, které se k nám jako dostávají, tak si myslím, že můžou být nějakým způsobem zkresleny k horšímu nebo k lepšímu a je těžké se v tom zorientovat. Za mě to, co bychom měli řešit my, je hlídat si to, aby se to u nás nestalo a to už se reálně stalo díky AI Actu, který klasifikuje nějakým způsobem ta rizika, která může umělá inteligence přinášet a právě nějaký sociální scoring je oblasti té zakázané AI. A uvidíme, jestli ten export těch jako nebezpečných technologií z Číny nějakým způsobem ovlivní ty zahraniční trhy nebo nás, anebo ten export reálně probíhat nebude, protože proč by se tak jako dělo? Možná to zní jako velmi naivně, ale vlastně k tomu nedokážu říct nic víc teď aktuálně. Já zatím jako nevnímám nějaký vliv, ale pochopitelně cítím to riziko, který tam v rámci toho vzniká a potenciálně může být prostě velkou hrozbou. Tak a mám poslední otázku na závěr. A co byste poradili lidem, kteří si poslechnou třeba náš podcast, si řeknou, aha, tak mě to zajímá, tak kde mají začít v tomhle segmentu, když by si řekli, hele, chci do toho proniknout, chci začít, je to téma, který mě zajímá a baví, tak co byste jim poradili, kluci? Já mám na tohle vždycky jenom jednu radu a to je vyzkoušet si to. Dost možná ani nečíst žádný návody a články a neposlouchat nás, ale fakt si jako sednout k nějakému chatbotu a zkusit mu dát nějaký úkol, zkusit si s ním chvilku povídat, zjistit, co umí, neumí, jak reaguje na úpravy nějakých mých jako povelů a trošku si říct, že ta doba, kdy nám AI má pomáhat, tak už tady jako je. To už se reálně děje a každý by se měl zamyslet nad tím, jestli nemůže pomáhat i mně samotnému. A u někoho to může být to, že se píše věci, které má v ledničce a zjistí, co by si měl dokoupit k tomu, aby si udělal dobrou večeři. U někoho to může být to, že mu to dá dohromady 100stránkový PDF s prezentací, kterou by jinak nestihl do deadlineu. A u někoho to může být transformace biznisu tak, že se z nerentabilního podnikání stane podnik, který má budoucnost a dokáže zaměstnávat ještě víc lidí. Takže pojďme si to všichni vyzkoušet a kdo si to doteď nevyzkoušel, tak si myslím, že to je pouze z nějaké obavy a z nevědomosti. Learning by doing. Přesně tak, já k tomu jenom dodám, protože s Lukášem absolutně souhlasím, nebát se toho a mít otevřenou mysl. Super. Tak kluci, díky za účast v prvním
podcastu AI Catch a doufám, že se vám u nás líbilo a že se v tom roce 2030 spolu na to podíváme. My pochopitelně moc děkujeme za pozvání, děkujeme za skvělý dotazy a doporučujeme to tady sledovat. Tak, děkuju a teď přijde rozuzlení, která teda ta fotka v tom kvízu byla vytvořená AIčkem, jo. Tak je to tahle. Takže jsme neměli pravdu. Ani jeden jste to nedali. Ani jeden, jo. Takže jako ten základní chyták, že jsou to všechny, ach jo. To já bych nelhal, že jo, ale je to opravdu ta prostřední. Já jsem si hlavně uvědomil, že ukazovat mi pizzu po tom, co jsem celý den nejedl, je trošku podlý od tebe. A vědět, že tady ten kvíz tady přijde, tak se možná toho podcastu ani neúčastním, ale teď mě možná víc štve to, že jsem to neuhodl. Dobře, tak můžeme někam zajít. Takže možná jeden feedback podcastu, jestli budete po každý ukazovat jídlo, tak tu pro ty hosty nějaký jídlo mějte. Dobře. Moje chyba. Děkuju, tak loučím se s váma a příště na viděnou.